Sama na pastevci, jsem tady s druhou částí našeho tutoriálu na Codelink. Snažil jsem se trošku stáhnout ty zvuky, které tam minule zlobily, pořád to není úplně ono, zase se mi to nechce úplně vypínat. Tak možná takhle. Tak, minule jednak teda děkuji za ohlasy, lidi psali, ať pokračuju, tak já ještě zkusím nějakou misi udělat. Dotazy byly, jak zabít tyhle si programy, které tady běží. Takže na začátek je to tenhle ten křížek, tak je to zváčknu a programy z paměti pryč. No, my to teď vyzkoušíme, protože zkusíme cracknout proxinu u toho fakebooku. A možná jsem si tam mohl nechat teda ten file killer, protože si chci zkusit nějakou misi, která... Jo, já jsem tady ještě nedodělal tu misi. Tohle je můj účet, na toho králíka si to můžete zkoušet dál. Zkusíme tady na Facebooku, zkusíme si těch misí vzít víc. Přijmout misi. Ještě nějakou další, můžu jich mít víc najednou, zkusíme. Abort, reset, complete, aha, vypadá to, že můžu mít jenom jednu najednou. Soubor se jmenuje tempfile 328, dále pamatuju si 328, až to budeme hledat. Přišel mi mail, tohle je mail, že mám tu misi. A další nový mail je poděkování za smazání tamtoho. Dobře. Tak, jedna mise dodělaná. No, my si tady nahrajeme tu naši uloženou. Loading this browser, jo. Tu naši uloženou routu. Teď se tady, najdeme si tady ten Facebook. Global Facebook. Facebook, asi by to chtělo přidat si to do toho, do té naší databáze, že jo. Tam asi budeme často chodit. Facebook si tam přidáme, takže teď ji mám teď tam v uložených. Jo. Přidáme tam ještě tyhle sty. No, tohle ne. Kde člověk ještě nakupuje. Tak. Krekovat už nic nebudem, myslím, takže bych mohl ještě zabít tady login a naopak, kolik tam teď máme volného místa, 50, on by to chtěl nějakou paměť přidat, že jo. Tak naopak tam přidáme file killer. Tak, když se nám to nahraje, jak se můžeme zkusit podívat, tam ne, tady, kolik by stálo víc paměti. Chtělo by to přidat tak ramku nějakou, tak já nevím, jednou tolik. To by nám pro začátek mohlo stačit, když si nakupne nějaký výkonnější programy, který žerou víc paměti. No, už tam skoro jsme. Pojď. Index, nějak mu to trvá. Nějaký asi mají pomalý servery. Taky by si potřeboval víc paměti. Tak kolik stojí paměť? Stovková stojí tisícovku a 2,5 nebo 150 stojí 2,5. My teď máme co? Paměť 75. Takže bychom tam koupili stovku nebo 150. Asi uděláme nějakou misi a pak ji koupíme. Teď to zatím bude stačit. Dobrá. Tak nainstalováno máme. Můžeme jít na ten Facebook. To si pozavírám. Připojíme se k Facebooku přes tu naši proxinu. Tak, co to tady máme? Pokud by Ježíš byl naživu, tak by se nepřipojil. Udělejte to za něj. Cože? No, Facebook bychom měli mít už kreknutý. Doufám, že to nemusím krekovat znova. Krek here. A musím, do háje. Proč? Teď už jsem to jednou kreknul. To je blbý, protože na to nemám místo v paměti. Safra, safra. Tak asi zatím obětujem
proxy. Kolik žere ten lámač hesel? 20 paměti a mazač žere 25 a lámač proxy žere 35. A já mám 75. No těsně mi to nevychází. No tak uděláme nejdřív tuhle misi. Tohle teda zruším. Dám si sem ten cracker na hesla. Vrátím se, až to bude. Tak hotovo. Takže uděláme adak. Adak. Uděláme to, co už jsme dělali minule. Nejdřív si tady krekneme bezpečnostní kód. Šup. Tady mi bylo dobý toho se trošku stáhnout. Malinko. Malinko, aby jsme viděli. Ještě po nás nejdou. Kde to je tady? Hele, jednička, jednička. Nula, nula. Jednička. Uvidíme, kolik bude času, třeba se mi třeba stihneme přehodit ještě na tu druhou proxinu. Protože jakmile prolomím heslo, tak už nepotřebuju tenhle ten programek. Ano, jedničky musím chytat. Jedničky mě totiž pomáhají prolomit se do... Cože? Já jsem přihlášený. Sakry, když jsem to kreknul. Kde je problém? Asi jak jsem to zavřel. Ostatně zapamatujete hrozně. Jedna. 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 Nula. Nula. Když bude mít rychlejší procesor, tak by to tady mohlo, nebo rychlejší cracker, tak by to tady mohlo lítat rychlejší. Myslím, že to bude rychlejší ten programek na to krekování. No, ale už to bude. Jedna a poslední. Ještě jedno to chce. Hotovo. Tak, teď nás začali trackovat. Dobře, takže já si zabiju lámač SL a zkusíme si tam dolů stáhnout proxy cracker. Sválně si. Ajajaj. Tady, lámač SL. Jsem to zabil. Lámač. Nejde. Asi, že to běží. No dobrá. Tak jdeme smazat ten soubor. Jak se jmenuje ten soubor? Corporate File Server. Jmenuje se temp file. Tohle není ono. Poslední je nahoře. Temp file 328. Temp file 328. Tady je. Smazat. Šup. Jedem. A co by se mohl nainstalovat je ten lockkiller. Já ho nemám. Tyjo, já jsem nesmazal po sobě po té první misi záznamy. Pruser. Dobrý, odpojím se. Řekneme, že máme hotovo. Šup. A jdeme po sobě smazat záznamy. Tak nejdřív musím získat ten programek. Lockkiller. Ten je tady pod systémem. A Lockkiller. Yes. Nainstalovat. Já se zatím přihlásím na gateway normálně jenom. No, přihlášenou. Kam jsem to přihlásil? Na gateway jsem se chtěl přihlásit. Safra. Sem. Connect. Trochu blbý je, že člověk může dělat jenom jednu misi v jeden okamžik, že jo? Takhle bych si nabral 4 mise na tom Facebooku. Log files a naše číslo je 471. Log files. Cože?
To je divný. My tam nemáme, tak nám to někdo jiný smazal? Asi. To jsou věci. Tak, smažeme aspoň tenhle ten. To jsou věci teda. Tak kolik máme peněz? 1050. Samý jednoduchý mise. Tady máme další z toho Facebooku. Ale možná, že by šlo udělat, když tam budu, že bych je rovnou mazal. Tak počkat, zkusíme to takhle. Přijmu misi. Tady se mi o tom... Mi to o tom říká. Teď. Jo. Kterou to mám? Co to mám smazat? Teď. Takže jsem to udělal. Smazat info record 657. Teď si teda tohle, co už mám, tady si vezmu na ten Facebook a až tenhle ten soubor smažu, tak si rovnou vezmu znova do misí a smažu další a další a pak po sobě smažu jenom jeden logfile. To by mohlo jít, ne? Co myslíte? 100%, hotovo, teď to asi budu muset znova kreknout, že jo? Šup, enter. No jasně, to je otrava teda. To bych chtěl nějaký teda rychlejší lámač. Takže... 657. Už nás zase traceujou, že jo? Browser. To je vždycky takhle schovaný divně. Myslím. Tak, 657. Inforecord, to je on. To je on. To je ten náš. Počkej. Tohle. Inforecord 657. Šup. Už to mažu. Tak, hotovo. Šup. A jdeme další. Hele. Facebook, smaž soubor. User dokument 225. Tak, user dokument 225. User dokument 225 je tady. Program běží. Safra, kde je tady? User dokument 225. No super, tak to jde. Máme ještě 45 vteřin, no bychom ještě mohli stihnout jedno, že jo? Fajn. Hotovo, dokončeno. Tak a něco dalšího z Facebooku. Facebook, smazat soubor, user databáze 130. User database 130, co tady je? Šup. A pak se musíme rychle odpojit. 8, 7, 6, 5, čong. Tak, agentovi řekneme, že jsme to dodělali. Hotovo. Vlastně mě ani nemusel přijímat tu misi. Fajn. Tak a jdeme se přihlásit do gateway. To není gateway, to je ten orientation server. Takhle, já ho totiž nemám přidaný, jasně. No a tam si musíme vzít tady logkiller a zabít ty logy po nás. To znamená logy po 471, používatel 471. Logy. To je ten náš přístup. A kolik máme peněz? 3600. Výborně. Můžeme si pořídit víc paměti.
Tady máme poděkováníčko. Tak si asi vezmeme nějakou misi na tom Facebooku, ne? Facebook. Třeba se tato to. Už mám nějakých 35% k tomu, aby jsem postoupil na další level. No. Zkusíme koupit tu paměť, víc paměti. Tak jdeme tady do hardwareového depa. A teďko je otázka, musím tuhle paměť odinstalovat, nebo to zvládneme i bez toho? Já mě by se líbilo, aby to byla ještě jedna paměť, ale bych se musel kupovat novou desku základní. Jsme tam, takže memory a koupíme si tuhle. Standard. Musíme ji koupit a nainstalovat. Jestli pak se to podaří. Nemůžu, kvůli hardwareovému konfliktu. Tak teď nevím, co se stane, když si odinstaluju paměť. Tak já to udělám tak, že já si ji jenom koupím, ale nenainstaluju. A zkusím, co se stane, až tady koupím, když bych teď tu paměť unplugnul. Jestli to vůbec jde fungovat bez paměti, to by jít nemělo. Jo, se vrátím. Tak je to zajímavý, ale po odinstalaci paměti mi pořád běží prohlížeč. No, tak je to jen taková flashová hra, že jo. Tak, tady si nainstalujeme a jdeme zase čekat. A máme nainstalováno. Výborně, kolik máme paměti teď volný. Zjistíme tady. Krásný, takže si nainstalujeme Gangsta Cracker. Teď bude nejhorší si zapamatovat, co která ikonka znamená, že jo. Tohle je mazání souborů. Můžu takhle prohodit? Jo. Tohle je mazání logů. To si dáme jako první. Mazání logů, mazání souborů, lámání hesel a teď bude lámání proxy. Proxin. Tak, co nám tady píšou? Mission accepted, info record 1.6.1. Já nevím, proč se dá takhle zmenšit, když to pak není čitelný. Už takhle jsem si zmenšil rozlišení na 1280 na 768, protože jinak to stejně bylo jenom velká plocha. Dobrá, takže máme všechno nainstalováno, 1, 2, 3, 4, no skoro. Nemáme tady file copy, takže teďka nemám žádný úkol s kopírováním. MP3 přehrávač mě nezajímá. I když možná, že bych si mohl potom třeba vypnout tu hudbu, že jo, která tam na začátku těch 6 minut zhruba jede a pak teprve se dá něco dělat. A chatbox, ten má 5, můžu instalovat zároveň 2? Nemůžu. Dobrá, misi máme. Máme misi? Máme misi. Super. Tak. A to tady vyjíždí nahoře. Velkový nešťastný. MP3 přehráváš, ten si dá pustíme. Nebo nepustíme. Asi nepustíme. MP3 předáváš, to je nějaký fake. Soubory. Jo, teď jsem v síti zlého obra. Teď jsem. Dáme si tam ještě ten chatbox. Šup. A je to! Máme všechno v paměti. Chatbox. Taky nám nejde. Tomu nějak nerozumím. Já teď jenom takhle pozavírám teda. Tak a proč nemůžu pustit chatbox a MP3 předávač? Ani tohle, ani to. Počkej, já to musím vytáhnout, když tomu rozumím. A MP3 přehrávač vytáhneme sem. A music out, playlist a tady to jde vypnout. A pustit? A jo, to je ta hudba, co nám tam hrál. Vypnout. A takže takhle to příště vyprem. Mix 1, mazu. Dobrý.
Takže tady si můžete dát playlist, asi nějaký svůj, a potom si ho nechat přehrát. My nic rád nechcem, protože to bylo hrozně nahlas. Tak příště. No a tady je pár lidí, nějaký agenti. A tady se můžete na něco ptát. Tak, zpátky do práce. Browser. Co bych si tyhle vyhodil někam? Třeba sem, abych viděl, jak jsem na tom. To by šlo, ne? Fajn, to je browser. Už asi nic kupovat jako nechci, asi už na to ani nemám moc peněz. Takže jdeme na GPSku, máme zase ten Facebook a nahrajeme si routu, tu máme nahranou. No tak, pustíme tam uložený Facebook a 4K už jsem se připojil. Asi. Tak se asi jdem připojit. No a potřebovali bychom teď kontakt pár tisíc, aby jsem koupil rychlejší modem. Což bychom všichni asi ocenili, že? No a budeme se lámat heslo, takže nejdřív použijeme tohle. Click here to enter. Se musí skutečně trefit přesně na to click here. No prostě Facebook, no. A jsme tam a teď jdeme zlomit proxinu. No, launch. A tady je úkolem zase taková další minihra. Jo, Safra, tak se musí klikat na tyhle ty čtverečky a držet se co nejvíš, ale mně se to nějak pohlo a já jsem se do toho nemohl trefit. Ne nad, ale pod to musíte klikat. Super, proxinu máme, máme přístup přes proxy a máme ji přidanou tady do seznamu. To je ona, Facebook, proxy, takže takhle. Uložíme si to třeba jako dvojku, jo? Že jednička je takhle a dvojka bude ještě přes tohle sto. Fajn. Inforecord 161, ano. Prohlížeč. Ej. Já nejsem připojený. Safra. Tak já se potřebuji připojit k tomuhle, že jo? Jo, ale to potřebuju jenom tohle. Někde takový trošku jako dřevní, jo? Tak. A ještě jednou, no takže tím, že jsem tam prolomil tu proxinu, tak tím mě to potom odlogovalo, ale mám ji teda v seznamu a jsem schopný se přes ní dostat, až půjdu na nějaký složitější server, který mají rychlejší ten trace. Tak ten trace jako bude pomalejší, protože já ho poženu ještě přes ten Facebook. Tak. Takže zase se přihlásit, šup. No, tak, mezi tím jsem tady zapomněl zapnout nahrávání a udělal jsem akorát to, že jsem smazal nějaký dva soubory na Facebooku, teď tady po sobě smažu přístupy, log deletem, šup, jeden jsem už nestihl, jednu mi si dokončit, ale to nevadí. Tenhle ten 225, ten ještě mám udělat. Tohle jsem dodělal. Tak, čili mi zbývá accepted user command 225. To je jeden log, další log. Tyhle tři logy smažu, ale on se s tím nesmí hýbat, s tím okýnkem. Nebo teda, když s ním pohnete, tak ho nechte potom zase na stejném cíli. To jsem udělal právě, když jsem mazal soubor a jak jsem to přesunul na jiný soubor, tak on mi to řekl, že ten cíl už není validní a měl jsem smůlu. Mažu poslední soubor a tím to bude... Tak.
a to je z dneška všechno, že jsme si ukázali, jak nainstalovat víc paměti. Připomínám teda, musíte ji odendat a dát pak novou, nejde to jenom přeplácnout, ale nemusíte se bát, že o něco přijdete, takže když jste v tom hardwareovém obchodě, tak klidně tu paměť odinstalujte, jenom to trvá dlouho, a instalujte novou. A víc paměti znamená větší, víc volného místa a pak můžete mít nainstalovaný všechno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, file copy nainstalovaný nemám, ale klidně bych mohl. Jo? Dobrá. Tak to bychom měli pro dnešek. Jo, a pak jsme ještě teda breaknuli tu proxinu. Což se pozná tak, že jsem vedle. To jsem vedle jako jedle, tady se podpojím. A to se pozná tak, že tady si můžu nahrát takhle dvojku. A mám... Ej, proč se to nemůžu? Ještě tady. Tohle ještě moje proxina. Save. Ne. Safra. Co se s tím stalo? Proxy tady. Uložený cesty proxiny. No to je nějaký skandál. Tak to ještě budu muset nějak vyzkoumat, ale nějak se mi nepovedlo zřejmě pořádně přidat proxinu do té cesty. Tak na to ještě musíte přijít. Ale proxinu jsme breaknuli a měli bychom ji mít v seznamu. Tak, to je všechno pro dnešek. Mějte se, pastevci, a zase třeba možná u třetího dílu. Čau. Savana.